Ústav pro studium totalitních režimů vznikl v roce 2007 jako instituce, která má přispět k tomu, aby společnost neopakovala chyby, kterých se dopustila v obdobích nacismu a komunismu. Hned rok po vzniku ústru se skupina zákonodárců KSČM a ČSSD domáhala neúspěšně jeho zrušení. Mezi nimi byl i sociální demokrat František Bublan, kterého nyní senátoři zvolili členem Rady ústru. Dnes už ho rušit nechce, už to prý není byč na lebici jako dříve. Liší se nějak práce ústavu dnes a před deseti lety? Dobrý poslech přeje Jan Bumba. Interview Plus. A naším hostem je zakladatel a první ředitel Ústavu pro studium totalitních režimů, dnes poslanec ODS Pavel Žáček. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Proti tomu, aby se stal František Bublan členem rady ústru, se ozvali a veřejně protestovali někteří zaměstnanci ústavu. Vy v tom vidíte nějaké ohrožení této instituce, že právě pan Bublan nastupuje do rady? Tak já se domnívám, jestli něco je politizací ústavu, tak je to, že v radě se kumulují bývalí politici. On byl senátorem, on byl poslancem. A myslím si, v tom vašem rozhovoru prokázal maximální nekompetentnost v této oblasti. Ty jeho argumenty se pohybaly mimo čas a prostor, vracel se zpátky v čase. Ale co bych, co bych vypíchnul, on vlastně byl člověkem, byl tím ministrem vnitra, mimochodem za pánů Grosse a Paroubka, čili to není úplně nejlepší vizitka. A byl ředitelem jedné ze spravodajských služeb, proti kterým byla ta naše revoluce, to znamená vyvedení těch archivních materiálů, stále bezpečnosti dalších bezpečnostních složek do normálního veřejného archivu byla vedena. On byl jeden z těch, který vlastně držel ty materiály v rukou moci, postkomunistické pravda, a on vlastně umožňoval zneužívání těchto materiálů bývalými politiky, úředníky, příslušníky tajných služeb. Použil jste slovo revoluce, jakou revoluci máte na mysli? Že, jsme, že vznikl ústav pro režimů režimu a archiv bezpečnostních složek a že všechny to materiály se kumulovaly pod archivní zákon a že prostě byly vyvedeny z režimu bezpečnostních archivů, nad kterými vládli ministři vnitra, e, příslušníci zpravodajských služeb, a byl veden do režimu standardního, tak jak tomu je v Německu, v Polsku, v dalších zemích, prostě veřejného archivu. E, to je naprosto klíčová věc. Zároveň už to je přece jenom nějaký pátek. Když dnes František Bubla nastoupí do e, Rady e, Ústavu pro studium totalitních režimů, jak ho může ovlivnit? Proč si myslíte, že ho může nějak politizovat? No, Když to srovnáme s jinými institucemi, s kterými jsme se rovnali na začátku, a které jsme vlastně dobíhali v tom sprintu v postkomunistickém světě vznik těchto paměťových institucí, tak v jejich čele a v jejich radách jsou odborníci, vědci, profesoři, lidé, kteří jsou na úrovni. Pan, pan Bublan, teda to, co jsem slyšel, mě absolutně šokovalo. Ten neví, o čem mluví. On argumentuje třeba tím, že z služby mají rozhodovat o tom, jestli se budou některé svazky zpřístupňovat, jestli se s nimi budou historici pracovat. No to popírá ústavu. My jsme převedli, my jsme je odtajnili, byla to velká práce, před těmi x lety on byl proti a dneska používá argumenty, přesně proti kterým celé toto tažení bylo, proti kterým byl vybudován archiv bezpečnostních složek jako standardní veřejný archiv. A z praktického hlediska, rada je samozřejmě nejvyšším orgánem ústavu, to je lehce dohledatelné, ale jak ta rada v praxi zasahuje do chodu? té instituce? No, třeba může ovlivnit, kdo bude v čele instituce. A jestli v čele, v čele je někdo, kdo nemá dostatek publikací, kdo není příslušně dovzdělán, jestliže tam vládnou poměry, o kterých dneska píše Bubínek Revolveru, jaké tam jsou poměry, protože oni přišli s tím, že budou vylepšovat tu tu vstupní fázi, která samozřejmě nebyla bez problémů. My jsme budovali spoustu věcí, my jsme napravovali těch 20 let v tom archivnictví, co se prostě neudělalo. Samozřejmě byla to otázka i velmi složité personální politiky. Do toho zasahovali politici, včetně pana Bublana. Takže to nebylo jednoduché. Měli jsme jenom pět let na to. Já jako ředitel a po mně Daniel Herman, abychom to nějak stabilizovali a vybudovali to, abychom dosáhli toho standardu, který je v ostatním, v ostatním světě postkomunistickém. A prostě oni tam prosadili věci. Mimochodem, co si myslím, že je nejpodstatnější z toho rozhovoru, on tam bezelsně přiznává, že vlastně ovlivňoval vedení ústavu, že, že s tím současným vedení ústavu byl v kontaktu, že on jako politik, jako senátor se s nimi bavil, co mají dělat, co nemají dělat. Já tam trošku cítím i to, že měl, že, že na ní tlačil, aby byla personální politika, aby se některých kritiků zbavili, kteří mimochodem dneska, dneska ostře reagovali na to, že by se tam měl dostat. Čili, čili pro mě to není ukončená věc, ten člověk se změnit nemůže a stejně tak, jako byl v Proti té instituci, tak dneska udržuje to, že ta instituce neplní zákon. My jsme uh -huh. na začátku fungovali podle zákona, a dneska se úplně vymykají tomu zadání. A Myslíte tedy, že z pozice člena rady, řadového člena rady, e, může František Buba nebo kdokoliv jiný tedy ovlivňovat především tu personální situaci uvnitř? Tak oni můžou místři. projednávat, pochopitelně, co se tam děje. E, jsou tam samozřejmě členové rady, kteří jdou tě, tomu vedení e, na ruku, můžeme uvažovat, co zatím všechno je. E, myslím si, že e, jsou tam vlastně dva akademici, je tam jeden z těch politiků, kterého bych rozhodně chtěl zmínit, protože to je jeden z těch otců zakladatelů a to je bývalý místo předseda senátu Jirka Liška, který když asi slyší nebo když vidí, co těho kolegové, jak si bývalí senátoři a poslanci dělají, tak mu asi, tak asi to není úplně totožné s tím, proč ten ústav vznikal. Podle mého názoru oni se dostali do situace, kdy ten ústav ztratil to zadání, je, je, je vlastně jeho je, fokus je zaměřen úplně jiným směrem a když to srovnáme ze Jména s tím, čím je to nutné srovnávat, to znamená se zahraničními partnery, tak oni nedělají to, co by dělat měli. Teď jejich partnerem, oni se čím se můžou chlubit třeba na, na poli. Jedině je to, že spolupracují s Albánci, což je trošku málo pochopitelné. E, vy jste, pane poslanče, zmínil několikrát ten rozhovor, který poskytl František Bublan této stanici minulý týden. On v něm mimo jiné taky řekl, že na základě stanoviska ústavního soudu byl zákon o ústru několikrát novelizován. No, tož jistoryk, není pravda, historik Petr Blažek, což je jeden z těch e, insiderů kteří protestují, ale říká, že došlo jen k drobné změně týkající se odvolatelnosti člena rady ústru, jinak se neměnilo nic. Přesně Takže tak. jak to je? Ten člověk Kolikát neví se vůbec nic. se jedině ten, on od podstatě tvrdí, že od vzniku ústavu jak si, jak si nereaguje. Ale jestli vzpomeneme, ústav vznikl 1. února 2008. Ten nález ústavního soudu byl v březnu 2008, čili jednoznačně byl podán předtím. A změnil opravdu jedno slovíčko. Postavení, posiloval, postavení, postavení radního rady ústru. A tedy ty Ale zákony, jinak, podle kterých jinak tam není nic, tretnes, nejsou jinak všechno odličné. ústavní soud smetl, smetl, ze stolu. Oni chtěli buď jeho zrušení, nebo to, že by do rady mohli bývali komunisté, což my jsme samozřejmě nechtěli. Ale jak vidím, tak jak si bývali sociálně demokraté nebo sociálně demokratiční politici velmi úspěšně suplují ty komunisty, kteří v té radě být nemohou. A to je případ pana Bublana pro mě osobně. E, jsou podle vašich informací nyní v ústru nějaké rozhádané skupinky zaměstnanců? Tak určitě tam jsou různé názorové platformy, jsou tam osoby, které se jednoznačně drží tohé zakladatelské éry, toho, že se naplňoval zákon, to znamená, že se jednak vytvořil ten archiv. My toho v, té, v tom zakladatelském období dělali o velké množství. Ta transformace toho, jestli si vzpomínáte, tak nejenom pan Bublán, ale například taky zapomenutý policii jako byl třeba rád a další říkali, že se zhroutil strašný systém, že se na rok zavřou archivy minimálně a tak dále. My všechno dělali v běhu, všechno jsme to prostě. Zv... Zládli. otevřeli jsme to, nasměrovali jsme společnost k tomu, že dneska máme zákon o třetím odboji a že můžeme nějakým způsobem ocenit i odbojáře jak z 50. let, tak svým působem i opozici z 80. let, bez toho by to nebylo. Čili byla to ty základy, které prostě se nám podařilo dostat do společnosti a do akademického prostředí, které se tomuhle vyhýbalo. Tak my jsme tam jednoznačně dali, Legislativa, a my jsme to jednoznačně akceptovali, že se má stejně jako v jiných státech bývalého východního bloku rozmotávat to předivo vztahů, které jak ovládala bezpečnostní složky, státní bezpečnost například, ale nejenom státní bezpečnost, jak ovládali společnost. To jsou všechno nezodpovězené věci, které prostě dlužíme této veřejnosti, nebo aspoň její části. Hostem dnešního intervju je první ředitel Ústavu pro studium totalitních režimů, poslanec ODS Pavel Žáček. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na Plusu. Pochopil jsem, že jste velmi kritický k tomu, jak ústav funguje dnes. Proč především? Určitě, jednak myslím si, že opravdu se míní s tím zadáním. Podívejme se, co je v zákoně, podívejme se, co ten ústav dělá. V čele té instituce jsou prostě nedozdělaní amatéři, kteří ještě mají problémy s využíváním státních prostředků. Všichni dobře víme, že už rok, více než rok je vedení ústavu prostředních režimů vyšetřováno policií České republiky za podgescí státního zástupce, za špatné nakládání s finančních prostředků. Diplomat nediplomaticky, že si tam prostě asi kradou nebo co. A no tak, uh, učite, to pokud, jsou věci, pokud to je ve fázi vyšetřování, tak těžko uh, dělat nějaké závěry, nebo ne? Týká se to té budovy, týká se to asi i další věcí. Uvidíme, k čemu policie dojde, ale uh, já si vzpomínám na naší dobu, uh, na, to, na tu dobu zakladatelskou. Tam, kdyby bylo jakékoliv podezření, nedej bože, s tím, že tam někdo uh, šumuluje s finančními prostředky, tak já jsem letěl jako ředitel, že jsem se nezastavil na Václavském náměstí. A zde máme. Že se dostávají do rady lidé. A to je ten oblouk, kdy říkám, že, že pan Bublán e, se přisnal k tomu propojení s tím vedením, kdy vlastně ti lidé, kteří dosadili, jsou zatím politickým dosazením této neschopné garnitury do čela ústru, tak e, ti je vlastně jdou chránit ještě do rady. Jo, já si myslím, že ta policie musí e, určitým způsobem, že rada, rada už asi rok ví, že, že tam to podezření je. Byly, byly to informace zevnitř. To podání té policie České republiky mimochodem podal to nemysl obecně známo, předseda Rady ústavu a, a, a podruhé zvolený předseda Rady ústavu, plukovník generál, generálního štábu Eduard Sehlík. Teďka byl nedávno znova um, vlastně zvolen svými kolegy um, do, do, do této funkce. Přeci, přeci a on dohry, to, to prostě podal. Čili, čili předseda nejvyššího orgánu ústavu podává trestní oznámení, které bylo velmi vážné na, na, na vedení ústavu. No tak vy se mi ptáte, jestli tam jsou nějaké rozhárané skupiny, co to asi znamená. A co se týká obsahu té práce? Co se týká toho samotného bádání, v čem se liší ústr v roce 2008 a dnes? Tak ústr v roce 2008 začínal. My jsme neměli v šuplících žádné, až na nějaké malé výjimky, žádné studie. My jsme museli si otevřít ten archiv. My jsme museli tvořit podmínky v tom archivu, abychom mě mohli bádat. A samozřejmě, jak jsme poznávali ten obsah, tak jsme mohli pronikat do dalších archivů. Což jak je vidět, tak se stále někomu, někomu nelíbí. A na základě toho studia jsme formovali první projekty, které buď byly z podstatné části zastaveny tímto, tímto, vedením, anebo nebo trvají strašlivě dlouho. Vezměme si, že měly být některé encyklopedické publikace, které dodnes nebyly publikovány. Čili já si myslím, že když, když obměnili 70 či 80 vlastně těch historiků, vzali tam spoustu mladých začínajících e, osob, studentů, tak e, ty výsledky nemají a musí je suplovat tím, že si je kupují od nějakých dalších externistů. E, myslím si, že to, to odklonilo to zhrání, které ten na začátku bylo. Je... Když jsme u toho zadání, které na začátku bylo, tak já ještě jednou zmíním. Nebo je zákonně takhle. Zmíním to, interview, je zmíním ještě to interview, které nám poskytl pan Bublan. On taky mluvil o tom, že za vznikem ústavu byla snaha udělat z něj byč na levici. E, přistupovali jste k práci s takovým úmyslem, nebo bylo tam někdy nějaké takové zadání? Tak to je samozřejmě nesmysl. Jo. Já e, zodpovědně říkám, že e, pan ministr a, a jeho předchůdci jsou zodpovědní za to, že materiály státní bezpečnosti se zneužívaly proti občanům České republiky, přestože byly tajné a zneužívaly to pracoviště, v kterých on pracoval, nebo ne, i pracoviště, nebo kterým, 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 kterým vedl. A my jsme to dostali pod režim zákona a paradox celé situace je, a říkám to poprvé veřejně, ale proč by ne, v reakci na tyto hlouposti, které říkal pan Bublán, jediný z politických subjektů, kdo se zajímal o ty materiály, i po tom, co jsme vytvořili archiv bezpečnostních složek, to znamená, že už nikdo nemohl přijít za tím archivářem, mimochodem řada z nich byla do mého nástupu e, příslušníky, bývalým příslušníkem státní bezpečnosti, a říct na svazek chci. Byly to na podnikatele, byly to na, na, na další politické subjekty. Taková byla praxe, prosím, v 90. letech, o které, jsme, o které se dodnes nebavíme a my jsme ji napravovali. Tak kdo tam chodil po vzniku archivu bezpečnostních složek? No zase sociální demokraté. Zase, zase mě vždycky hlásila ta barditelná podívejte se, kdo přišel, pane řediteli, pro ně to bylo také překvapení. A oni si o tam tut už museli proti podpisu, už to nebylo tou tajnou cestou, kdy se zeptali pana ministra, ten se zeptal šéfa tajné služby a ten se zeptal šéfa archivu. Už to bylo proti podpisu. A on se musel ten člověk podepsat, ten sociální demokrat. Dostal ty kopie toho svazku a pak si s nimi vyřizovali účty u a tak dále. Říkám to poprvé veřejně. Říkám to naprosto zodpovědně. Takhle to bylo. Jediný subjekt, který prostě využíval tímto způsobem a tak to přemýšlel, byly sociální demokracie. To, proti kterému to celý mělo, mělo, být. Mělo to být jednoznačně proti minulosti komunistické strany, mělo to být jednoznačně proti příslušným státní bezpečnosti. A ještě vám řeknu jednu věc, kterou jsem taky nikdo ne neřekl. Když nastoupil, když byla vytvořena vláda premiéra Sobotky a nastoupil do ní jako druhý muž posléze skoro první Andrej Babiš, tak přišli sociální demokraté, už po tom, co e, přeorali ústav prostřednitelných režimů, ovlivnili archiv bezpečnostních složek, tak přišli sociální demokraté za, mě, za, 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 za mnou, jako bývalým ředitelem, zakladatelem, to už jste byl poslancem. odborníkem. Ne, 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 to jsem nebyl. A ptali se, jestli v tom archivu je něco k Andreji Babišovi. – Kteří... Sociálně nebudu, já nebudu jmenovat. Nebudu, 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 nebudu jo. chtěli takhle vytěžit. Nebudu jmenovat, nebudu to, to, tak daleko nepůjdu, ale řeknu to. Přišli za mnou a já jsem říkal, vyjedete za mnou. Vy tu instituci, kterou jsme vytvořili, mimochodem jste slíbili, že ji budete podporovat také. Na začátku ty, ty dohody tady byly, o tom můžeme mluvit jindy. A uh, vy jste tam uh, poslali absolutní amatéry a teďka, to jsou vaši lidé, kteří tam máte, prostě, z, z, z sociální demokratie zelené, zelené a tak dále. Tak se ptejte jich, proč se ptáte mě, když tak to potřebujete přistupovat, mě to nezajímá. Ale přišli sociální demokraté A běželi s tím zase o za sobotu. Čili, že... čili ta, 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 to myšlení, které pan Bublán přisuzuje jiným, to je myšlení jeho strany a jeho subjektů. Tak trochu mě mrzí, že nechcete jmenovat, ale. Zhruba Já to mám do paměti? nebo se, to, to, to nezahne to to na to ale... strany, nebo to byli řadoví poslanci? Ne ne, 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 byly to důle, důležité figury, byly to i tehdejší politici, ne, ne, bylo jich víc než jeden rozhodně. Mluvil jste o případech zneužívání svazku STB. Máte nějaký takový jeden konkrétní příklad? Vzpomenete si na něco? Tak určitě vím o případu, kdy vlastně po roce 89 přišel za vysokou představitelkou federálního ministerstva vnitra, bývalý zaměstnanec nějaké restauračního zařízení, myslím, že byl číšník nebo něco takového, a přihlásil se a říká, podívejte se, já jsem byl v minulosti agent státní bezpečnosti, já jsem taky rád, že komunistický režim padl, a že už nebudu muset spolupracovat. Já jsem se prostě bál jim to odmítnout. Ale víte, co, se nestalo? Jak se konzorovala situace, jak se vytvořily ty nové bezpečnostní složky, tak za mnou přišel nějaký nový důstojník a že prostě mě, a vydíral mě s tím, že, že uh, jsem v minulosti byl agent a že musím být agent stále, že mě prostě potřebují. To je první, věc. Další věc je, je z Brna, což by právě třeba pan Bublan má, má mohl říct to pozadí. Kdy se objevili v 90. letech, kdy zákon neexistoval, zpřístupnění svazkou neexistoval, jen svazkům se mohli dostat opravdu kamarádi pana ministra nebo kamarádi jako vedení ministerstva vnitra, kteří to prostě dostali ještě jako nad rámec zákona. A takový lidé byli, dneska to přiznávají dokonce v z nich vzpomínkách a rozhovorech. Tak, tak se objevovaly svazky z archivu tehdy vlastně kontrazvědky v Brně, které byly o podnikatelích. A prosím, nebyly to svazky agenturní. Jo? Čili, čili a můžem, pokračovat, odstranilo se to tím, že se to dal do veřejného archivu, že veřejný archiv má měl, převzal veškerou zodpovědnost a že dnes, dneska každý k tomu může. I ty, ty sociální demokraté, i komunisté, jakkoliv, ale musí se to prostě podepsat. Musí splnit zákonu podmínku, musí být jako badatel a můžou ty materiály dostat, stejně jako cizinci. Hostem dnešního interviewu je první ředitel Ústavu pro studium totalitních režimů, poslanec ODS Pavel Žáček. Byl, pane poslanče, ústrov v době vašeho působení pod vlivem nějaké politické strany? Tak já mohu za sebe říct, že ne. Přestože vím, že je to spojeno s občanskou demokratickou stranou, která byla, myslím si, nejradikálnější v tom vyrovnání se s minulostí, byla to jedna z posledních věcí paměťové agendy, kdy, kdy bylo nutné vybudovat instituci, která byla určitá přidaná hodnota, hlavně měl být vybudován ten archiv, stejně jako tomu je v Německu, v Polsku, dalších zemích. Byli jsme skoro poslední z celého východního, východního bloku. Po nás, myslím, myslím vzniká Estonsko, nebo, nebo v rámci s námi v Estonsku tato instituce. Čili, čili jako si představit, rozhodně ne Přišel někdo z ODS, že by něco chtěl. Tenkrát, pamatuju se rád, nebo já nevím, jestli to byl pan Bublan, asi ne, I říkali, že, že nosím, nebo někdo nosí z ústru svazky do, do Jánského vršku, kde, kde byl hmm. centrála ODS tenkrát. A naprostě smysl. A S těmi te... to svazky se nevyhrávají volby. Ty J jsou velmi důležité se... pro vyrovnání se minulostí pro naši společnost. Jak byste se potom teda dostal k ODS? Jak jste se ocitl na kandidáci do poslanecké sněmovny? To, to je rok 2017, čili šel jsem tam jako nestraník a mimochodem tě, to vedení, o kterém se, se bavíme, to jsou, to, to jsou nebo byli straníci, kteří byli instalováni panem Bublanem a dalšími sociálně demokraty v, z, ze Senátu. E, já jsem tam dostal jako nestraník, byl jsem na 17. místě a přeskákal jsem, protože e, mě v občané možná právě i kvůli tomu, že jsem budoval tuto instituci, e, která velmi brzo získala e, postavení, velmi silné postavení v těchto, mezi těmito pavnitmovými institucemi, My jsme podepisali dohody napříč východním blokem s americkými výzkumnými institucemi a tak dále, což dneska je všechno pase, prostě ty o tyto mandy. Tam, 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 se, tam se jenom na to, jestli prostě jste měl všichni nějak, nějak zvlášť blízko právě k ODS třeba i v době, kdy jste řediteloval a... ústru. To no tak zcela jistě ideově ano, ale to neznamená, že bych já nosil svazky premiéru Topolánkovi nebo někomu dalšímu, jak se tady snažil naznačit pan Bublán. To je úplně absurdní. Jestli nosil někdo někomu svazky, tak to byl tajnou cestou ministr vnitra, když ho to pan Gros nebo pan Paroubek požádali, protože už tehdy se bavilo o těch svazcích a už tehdy to bylo důležité téma pro sociální demokracii, zejména z vnitro stranických stranický důvodů. Na tom máte nějaké důkazy, že takhle tak, tam probíhala ta, ta, ta Ten archivář, který, říkám, tehdy třeba bývalý příslušník státní bezpečnosti. Když ten, archiv, když ten svazek v archivu vyjmul, tak musel poznamenat, že ho chce pro svého ředitele, respektive pro ministra vnitra. Čili když se podíváte do, těch, do té agendy, která dneska by měla být zachována stále v archivu bezpečnostních složek, tak tam ty důkazy najdete. Já jsem mimochodem, když jsem nastoupil, ještě než a, něklo, a vy je máte, nebo předpokládáte, že tam jsou. Já vám to, já vám to dořeknu. Když jsem nastoupil jako ředitel ještě odboru archiv bezpečnostních složek, když vlastně jsme vznikali v roce 2006, tak jsem se první díval do agendy korespondence s předchůdce pana Frolíka s archivní zprávou, s vedením ministerstva vnitra a hledal jsem tam věci, jako aby věděl, co mě čeká, protože ty věci se vrací, vrací jak bumerang. Tam byla řada problémů. Tam bylo třeba to, co, s čím se potýká archiv bezpečnostních složek do dneška, to si myslím, že by měla projednávat mimo jiné také rada, kromě archivní zprávy. A to je pomalé zpracování fondů. Tehdy, tehdy ten archiv absolutně odmítal řídit se standardním archivním postupy, a e, vlastně nechtěl tyto, tyto věci dělat. E, tehdy byly tam právě některé tyto, tyto informace o tom, že si ministr vnitra e, vyžádal svazek. Tam už samozřejmě nebylo jako proč, pro koho. E, a ten svazek prostě mu byl dodán. Jo? Čili když máte archiv bezpečnostních složek jako ne, nezávislou instituci hmm. v rámci e, ústavu režimů, nebo režimů, nebo tak vlastně oni si musí dát na všechno pozor, oni musí všechno zdůvodnit. E, není to tak, jak, že to je schováno v, v, v velmi široké e, a mocné Ministerstva vnitra. Ještě s dovolením jednou odcituji větu z toho rozhovoru pana Bublana pro Český rozhlas plus. Rozlobilo mě, když z ústavu unikly informace o Milanu Kunderovi nebo nesmysly o tom, že bratři Mašínové připravovali atentát na Klementa Gottwalda. Bylo vidět, že se tam nepracovalo profesionálně, někdo našel nějaký ústřížek a hned s tím vyšel na veřejnost. Konec citátu. Jak seriózně se tedy pracovalo a jak seriózně se ověřovaly e, zveřejňované informace? A, a jak seriózně se na to po e, 10-15 letech e, politik e, Bublan ptá? E, on tam ještě zmínil Cilka, což byla kauza z roku 1998, čili 10 let před ústavu. E, k, te, k, tomu bý, bývalého e, starostu Vídně. Helmuta Cilka bývalého starosta to je prostě, prostě úplně to, jiná toho kauza. Úplně stradou, ale dekády. Kundera a e, e, Zatím si naprosto stojím, Protože pokud by byl pan Bublan a další kvalifikován, tak by věděl, že ještě před otevřením archivu bezpečnostních složek, ještě před otevřením této konkrétní, tohoto konkrétního materiálu, byli zde minimálně dva historici, Jan Kalous a Jan Němeček, kteří toto publikovali a brali to jako naprosto relevantní informaci. Mimochodem, posléze potvrzenou samotným Josefem Mašínem a někým ještě dalším z jeho, z jeho skupiny. Čili není to pravda, to prostě jsou e, kliše, které se opakují prostě po dekádách a podle mě právě potvrzují, že pan Bubla není úplně nejvhodnějším kandidátem, aby šel e, do Rady. E, a druhá věc je e, Kundera. E, ta Kundera byla samozřejmě velmi zvláštní kauza. Mimochodem, ten, kdo ji způsobil, to znamená Adam Hradílek, mm. ten původní autor toho původního článku, o kterém mi tenkrát říkala, že e, ho respekt dos, dopsal nebo přepsal, tak e, ten tam do dneška pracuje. Ten tam do dneška je. E, to nebyla kauza Pavla Žáčka, to nebyla kauža, kauza už. Stru. Tomu byla přisouzena. To byla kauza konkrétního jednoho badatele z chorou který v té době půl roku byl ve Spojených státech na, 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 na nějakém pobytu, a který prostě napsal. Což mu ústava umožňovala, máme zde svobodné bádání, svobodný projev, napsal článek do, do respektu. Že to měl s někým konzultovat, že on jako mladý začínající tehdy ještě nehistorik měl si mít vědom toho výbušného pozadí celé té kauzy. nemluvě o tom, že to byla kauza, která byla spjatá s jeho příbuznými. To je pravda ale to se, do dneška jsem přesvědčen, že to nebyla chyba moje. To byla bráno jako záminka, záminka proti ústavu. E, jako nebyl by Kundera, byl by někdo další, to je naprosto jasné, ale e, ztratil jsem tehdy díky tomu postupu Adam Hradilka asi 50% své síly odborné a ředitelské a tak dále, spíše na venek, než dovnitř ústavu, to je pravda, ale to nemělo nic. E, podívejte se, kolik je v těch svazcích státní bezpečnosti a e, materiálech z, z jiných úřadů stát zprávy, zejména bezpečnostních stránek. Na každé stránce druhé můžete nalézt něco, co je pro někoho překvapivé. Samozřejmě ne všechno se týká na Kundery, ale myslím si, že Milan Kundera, se měl postavit tomu čelem a měl ta říct, jestli to bylo nebo nebylo. On to nikdy, on to nikdy nevyloučil. Vzhledem k tomu, jak ostře mluvíte o současném stavu, Ústavu pro studium totalitních režimů, má ta instituce v dnešní době a v dnešní podobě ještě smysl? Tak já se myslím pro naší společnost, pro tu část, která je spjatá s tím, s tím pozitivní dopady vlastně listopadu 89, která na to čekala. Kdyby jsme chtěli, jo, proč se to neotevřelo na začátku roku 90, tehdy mimochodem, kdyby vznikla nějaká instituce typu třeba BSTU v Německu, to znamená spolkové zmocněnce pro podklady štázy, tak klidně v té, v té radě mohli být politici jo, nebo, nebo bývalí politici. Ale dneska to smysl, smysl nemá. Já si myslím pro společnost, že má, e, ale musí tam být jiný, jiné osoby, musí tam být kvalifikované osoby, vzdělané, musí mít, e, jak se autoritu, nejen doma, ale i zahraničí, musí tam být lidi, kteří nejsou, schopni, nebo nejsou vyšetřováni za to, že se, že se snaží zpronevěřit finanční prostředky e, státu a tak dále. To si myslím, že není. tato instituce nebyla opravdu budována pro tento typ lidí, které tam dneska vládne. – Hostem interview byl dnes poslanec ODS, první ředitel Ústavu pro studium totalitních režimů Pavel Žáček. Já vám děkuji, že jste přišel, děkuji za rozhovor. Naschledanou. Děkuju, hezký den. Od mikrofonu se loučí Jan Bumba.